Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 The reading from Srimad-bhagavatam from the second canto, chapter 1, entitled The First Step in God Realization, text 34. Z druhého zpěvu Srimad-bhagavatam, první kapitoly, která se jmenuje První krok v realizaci Boha, sloku 34.
Ishasya keshan vidurambuvahan Ishasya keshan vidurambuvahan Masastu sanyam kuru varyabuna Vasastu sanyam kuru varyabuna Avyaktamaho hridayam manascha Avyaktamaho hridayam manascha Chachandrama sarva vikara kushaha Sachandrama sarva vikara koshaha. O nejlepší mezi kurovci, mraky, které přenášejí vodu, jsou jeho vlasy, konce dnů a nocí jsou jeho šaty a nejvyšší příčina hmotného stvoření je jeho inteligence. Jeho mysl je měsíc, zdroj všech změn. Text 35. Vigyana shakti mamamananti sarvatmanam takaranam giritam Ashvashvatayustra gajanakani sarve mriga pasavasho nideshe. Znalci tvrdí, že hmotná podstata Mahattattva je vědomí všude přítomného pána a Rudradeva je jeho ego. Kůň, mul, velbloud a slon jsou jeho nehty a divoká zvěřata a všichni čtyřnožci se nalézají v oblasti jeho pasu. Text 36. Vayam sitadvya karanam vichitram manur manisa manujani vasaha Kandarva vidyadara charanupsara svaram smritir asuranika virya. Rozmanité druhy ptáků naznačují jeho mistrovský umělecký cit. Manu, otec lidstva, je emblém jeho inteligence a lidstvo je jeho sídlo. Nebeské druhy lidských bytostí, jako Gandharvové, Vidyadharové, Čáranové a andělé, představují jeho hudební rytmus. Démonští vojáci zastupují jeho podivuhodné hrdinství. Význam. Estetický cit pána se projevuje uměleckým pestrobarevným stvořením rozmanitých druhů ptáků, jako jsou pávy, papoušci a kukačky. Nebeské druhy lidských bytostí, jako Gandharvové a Vidyadharové, umí zpívat tak nádherně, že tím přitahují mysl i nebeských polobohů. Rytmus jejich hudby zastupuje pánův hudební cit. Jak tedy může být pán neosobní? Jeho hudební vkus, umělecký cit a inteligence, která nikdy nechybuje, jsou různými známkami jeho nejvyšší osobnosti. Manu Sanghita je základní zákoník lidstva a každému člověku se tuto velkou knihu společenských věd doporučuje následovat. Lidská společnost je místo, kde pán sídlí, to znamená, že člověku je určeno, aby realizoval Boha a sdílel jeho společnost. Tento život je pro podmíněnou duši příležitostí obnovit své věčné vědomí Boha a naplnit tak své životní poslání. Prahlad Maharaj je ukázkovým představitelem pána v rodině Asuru. Žádná z živých bytostí není od gigantického těla pána oddělená, ale každá z nich má ve vztahu k nejvyššímu tělu svoji určitou povinnost. Neplnění těchto povinností způsobuje mezi živými bytostmi vzájemný nesoulad, ale jakmile je obnoven vztah k nejvyššímu pánu, mezi všemi živými bytostmi nastane naprostá jednota, a to třeba i mezi ptáky, mezi lidmi a divokými zvířaty. Pan Chaitanya Mahaprabhu ukázal tuto jednotu všech živých bytostí v džungli Madhya Pradesh, kde se i tygři, sloní a mnoho jiné dravé zvěře společně přidali k oslavování nejvyššího pána. To je cesta k míru a přátelství na celém světě. Om Gyanati Vinandasya Gnandanasvakya Chakshuramitam Yanatasmai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Shivasadi Gaura Bhaktavinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. So in these verses we find a very detailed description of the universal form of the Lord. V těchto verších nacházíme velice podrobný popis vesmírné podoby pána. The chapter title is the first step in God realization. Název kapitoly je první krok v realizaci Boha. And the first step in God realization is to understand that behind everything is the Supreme Personality of Godhead. Prvním krokem v realizaci Boha je pochopit, že za vším je nejvyšší osobnost božství. Ishvara Parama Krishna Satsidananda Vigraha Anadhiradi Govinda Sarvakarana Karanam. That behind everything is Lord Krishna, the Supreme Personality of God. Za vším stojí Pán Krishna, nejvyšší osobnost božství. So in these verses we see detailed description how everything is in the universe is related to the Supreme Lord.
V těchto verších nacházíme podrobný popis, jak všechno ve vesmíru se pojí s nejvyšším pánem. The clouds are the hairs on his head. Mraky jsou vlasy na jeho hlavě. The end of day and night his dress. Konce dnů a nocí jsou jeho šaty. Supreme cause of material creation is intelligence. Nejvyšší příčina hmotného stvoření je jeho inteligence. And the mind is the moon. A mysl je měsíc. Principle of Metta Mahatattva is the consciousness of the omnipresent Lord. Hmotná podstata Mahatattva je vědomí všude přítomného pána. And in this way, many things that are manifested within the universe are here being related to the Supreme Lord. Tak mnoho věcí, které jsou projevené v tomto vesmíru, je uvedeno do vztahu s nejvyšším pánem. In text 36 we find beautiful birds being described. V 36. sloce vidíme, jak jsou popsány nádherní ptáci, as indications of the Lord's artistic sense. kteří naznačují pánův umělecký cit. And like after the entire list is completed, Jakmile končí celý tento seznam, Srila Prabhupada asked the essential question. potom se Srila Prabhupada ptá základní otázku. If the Lord has artistic sense, Když má pán umělecký cit, if the creation of the Lord contains wonderful singers, když ve stvoření pána jsou úžasní zpěváci, if all these things are there, pokud tohle všechno existuje, then how can the Lord be impersonal? tak jak může být pán neosobní? That is the big question. To je velká otázka. When everything seems to have particular characteristics, Když všechno se zdá, že má určité charakteristiky, but the philosophy is that the Supreme Lord does not have any characteristics. tak je filozofie, že nejvyšší pán nemá žádné charakteristiky. Everything is full of quality. Všechno má plno vlastností. But the Supreme Lord is nirguna, he has no quality. A nejvyšší pán je nirguna, nemá žádné vlastnosti. In this way, the Vaishnavas raised the question, how does this make sense? Takže Vaishnavové se ptají, jak tohle dává smysl. Impersonalism is so deeply rooted. A impersonalismus je tak hluboce zakořeněný. Because it is referred to as the last snare of Maya. Mluví se o něm jako o poslední léčce máji. The living being wouldn't mind to take the place of Krishna. Že bytosti by nevadilo postavit se na místo Krishny. And therefore such philosophies develop. Proto se takové filozofie vyvíjejí. There is no God, it is all one. Žádný Bůh není, všechno je jedno. All these kind of philosophies are philosophies born out of envy. A všechny tyto filozofie se rodí ze závisti. Because the living being himself wants to be God. Takže živá bytost chce být sama Bohem. Like nowadays, many scientists who are practicing quantum mechanics V dnešní době mnozí vědci praktikující kvantovou mechaniku start to come close to Oriental philosophy. se začínají blížit k orientálním filozofii. Because in quantum mechanics, they say that whatever exists has no existence independent from the observer. Protože v kvantové mechanice se říká, cokoliv existuje, tak nemá nezávislou existenci na pozorovateli. In other words, the things or the objects, they behave according to the consciousness of the observer. Znamená, že všechny věci, objekty se pohybují podle vědomí pozorovatele. So they showed different pictures of water. Ukázali různé obrázky vody. And all taken with like of the pictures of the molecule, microscopic type of facility. Takže pomocí různých mikroskopů nakonec dělají obrázky molekuly. And they had some water which was
on which they had chanted Buddhist mantras. Měli vodu, nad kterou zpívali buddhistické mantry. And the water had a nice structure, symmetrical form. Voda měla pěknou symetrickou strukturu podobu. And then they were thinking really heavy, destructive things. No, potom mysleli na skutečně různé destruktivní věci. And the water molecules started to take different shapes. Ty molekuly vody začaly nabývat jiné podoby. Chaotic shapes. Chaotické podoby. So like this, they're pointing out that consciousness is affecting everything around us. Takže takhle poukazují na to, jak vědomí ovlivňuje všechno kolem nás. In this way they say, man is the architect of his own universe. Takže říkají, člověk je architektem celého svého vesmíru. And here we are redefining a concept of what is God. Takže předefinováváme pojetí toho, co je Bůh. Not that fundamentalistic traditional concept. Ne ten fundamentalistický tradiční koncept. But a concept that is creative and opens up many new possibilities. And guess what? Ale tvůrčí, kreativní koncept, který otvírá nové možnosti. A hádejte, co to je. New questions are raised. Who is God? Vznikají nové otázky. Kdo je Bůh? Guess who? Hádejte, kdo je. So I just recently saw this in some movie clip. Jsem to nedávno viděl v nějakém filmovém klipu. And what can be said? The impersonalist Buddhistic philosophy is beginning to more and more manifest in the Western world. Takže neosobní a buddhistická filozofie se víc a víc projevují v západním světě. Impersonalism was there all along in so many forms. Tady impersonalismus byl pořád v mnoha různých podobách. Impersonalism entered into Christianity. Impersonalismus se vloudil do křesťanství. First they got rid of all the demigods. Nejdřív se zbavili všech polobohů. Okay, good. There are no such entities who control anything. Everything is just impersonal. Nejsou žádné takové bytosti, které by všechno ovládaly, všechno je prostě neosobní. Although somewhere far away there is a God also who's behind it all. Když někde daleko je taky Bůh, který je za tím vším. And then they used to think of a personal God, but as science was progressing, Christianity was backpedaling fast. Dřív taky uvažovali o osobním Bohu, ale jak věda dělala pokrok, tak křesťanství zase taky šlapalo pospátku. Which is an American expression for they changed their position quickly. Což je americký způsob, jak se říká, že rychle měnili svoji pozici. For example, they said, well, this is the mythological aspect of the Bible. Například říkají, to je mytologický aspekt Bible. The idea that there is a personality living somewhere on the clouds, etc., that is mythological. Představa nějaké osobnosti, která žije někde na mracích, tak to je mytologické. Of course, there is nothing like that. Samozřejmě, že nic takového neexistuje. It's just an idea to help people appreciate a personal God. To je taková představa, která pomáhá lidem ocenění pro osobního Boha. But, they say, ale říkají, the real thing is the all-pervading intelligence of the Lord and the all-pervading love. Ta pravá věc je všude přítomná Pánova inteligence a všeprostupující láska. Pakamayavadi. Pakamayavadi. And like that, gradually, their whole philosophy became watered down. Takže se celá jejich filozofie postupně naředila. As Darwinism was progressing and coming up more and more, jak darwinismus dělal více a víc pokrok a začal být více a víc výrazný. Scientists
all over Europe were convinced it's all about evolution. Vědci po celé Evropě nabyli přesvědčení, to všechno je jenom evoluce. And at one point, even the Pope made a statement. A v jednu chvíli dokonce i papež prohlásil. Pope Pius XII. Papež možný 12. Pius. He translated as pious. Yeah. Pope Pius XII. He said that yes, we are willing to accept evolution. Tak on prohlásil, dobře, jsme připraveni uznat evoluci. As long as the scientists accept that there was a first man and a first woman. Pokud vědci uznají, že byl první muž a první žena. Watering down the philosophy. Tím se ředí filozofie. And with it, impersonalism and agnosticism, etc., enter deeper and deeper into the Western culture day by day. S tím den za dnem hloub a hloub vstupovali do západní kultury impersonalismus a agnosticismus. In the purport, we also find reference to the Manu Samhita. Ve významu se také mluví o Manu Samhitě. Srila Prabhupada is saying the Manu Samhita is the standard law book for humanity. Prabhupada říká, že je to standardní zákonník pro lidstvo. And every human being is advised to follow this great book of social knowledge. V každé lidské bytosti se doporučuje následovat tuto velkou knihu společenských věd. It is indeed a great book. Je to skutečně velká vznešená kniha. Even Nietzsche, who had problems with the Bible, liked the Manu Samhita. Dokonce i Nietzsche, který měl s Biblií problém, tak Manu Samhita se mu líbila. The Manu Samhita is very interesting. A to je velice zajímavá. Because it gives all kinds of laws for different kinds of people. Že uvádí různé zákony pro různé druhy lidí. And the special quality of the Manu Samhita is that the law is not the same for everyone. To je zvláštní kvalitou Manu Samhity, že zákon není stejný pro všechny. But the law is, there are different laws for different kinds of people. Ale jsou různé zákony pro různé druhy lidí. And that makes a lot of sense, actually. V skutečnosti to dává velký smysl. If we're considering Chatur Varna Maya Sristam Gunakarma Vibhagasa, that there are 4 types of people in the world. Když uvážíme, že na světě jsou 4 druhy lidí. Brahmanas, Kshatriyas, Vaishyas and Sudras. Brahmanové, Kshatriyové, Vaishyas, Sudrové. Or the intellectual class, the military class, or ruling class. Třída intelektuálů, třída vládců nebo bojovníků. Or the business people or the farmers. Obchodníci nebo farmáři. And the laborers. A pracovníci, dělníci. And each have a different mentality. A každý z nich má jinou mentalitu. So laws are meant to reform a person. Tak zákony jsou určené k tomu, aby napravovali osobu. When there's inappropriate behavior, then there is a law to correct the behavior of that person. Když se někdo chová špatně, tak je zákon na to, aby toto chování napravil. And a brahmana has to be corrected in a different way than a sudra. Brahmana musí být napravován jiným způsobem než šudra. It is said for a brahmana to convince him, you have to present arguments. Řečeno, že abyste přesvědčili brahmana, musíte mu předložit argumenty. A kshatriya, you have to present arguments and power. Kshatriyovi musíte ukázat argumenty a taky sílu. For a vaishya, you have to present an opportunity to make profit. Vaishyovi musíte dát příležitost k zisku. And for a sudra, you just represent pure force and punishment. Šudrovi jenom naznačíte sílu a potrestání. If you don't do this, you will be. Okay. Jestli to neuděláš, tak uvidíš. So like this, different ways to convince different types of people. Takže jsou různé způsoby, jak přesvědčovat různé druhy lidí. And the Vedic law book considers that. A tohle bere védský zákonník v potaz. One more point that is even more important. A jeden bod je ještě důležitější.
in modern time, we also have justice. V moderních dobách máme taky spravedlnost. And justice is represented by a lady who is blindfolded and is holding scales in her hand. Spravedlnost je paní, která má zavázané oči a drží před sebou váhy. And they say justice is blind. Říkají, spravedlnost je slepá. The law is the same for everyone. Zákon platí stejně pro všechny. This is fair. A to je fair. And this is that means everyone is under the law. Everyone. To znamená, všichni podléhají zákonu. Not in Vedic culture. Ne ve védské kultuře. The king is above. Král byl nad tím. And the brahmanas. The brahmanas also. Brahmanové také. The king, he could take the law book, but it was not that the king had to follow the law book. Král mohl brát zákonník, ale nemusel následovat zákon. The law book was there like a book offering guidelines and advice. Ten zákonník byla kniha, která poskytovala nějaká vodítka a směrnice. But if the king himself would see that the situation would require some adjustment, he could do that. Pokud král viděl, že určitá situace vyžaduje určité přizpůsobení, tak to mohl udělat. And therefore the Vedic system, which places the king above the law, a proto védský systém, který staví krále nad zákon, and the king using the law for his support, a král používá zákon pro svoji podporu, that's the personal system. tak to je osobní systém. The modern system, where the law is more powerful than the people, that's impersonalism. Moderní systém, kde je zákon silnější než lidé, tak to je impersonalismus. So we can see how much this impersonalism is filtering in so many ways through our lives. Takže můžeme vidět, jak impersonalismus tolika způsoby prostupuje v našem životě. It was Kirtanananda who raised the question to Srila Prabhupada. Kirtanananda se zeptal Srila Prabhupada. We are here in the West. Tak my jsme tady na západě. And you are always preaching against impersonalism. Ty pořád kážeš proti impersonalismu. Why not against atheism? Proč ne proti ateismu? Maybe in India it is required to preach impersonalism. Možná, že v Indii to je potřeba kázat proti impersonalismu. But doesn't it make more sense to preach against atheism in the West? Nedává víc smysl kázat na západě proti ateismu. And Srila Prabhupada said, you're asking that question because you are an impersonalist. Srila Prabhupada říkal, no ty se takhle ptáš, protože ty jsi impersonalist. And Srila Prabhupada also in the 18th chapter of Bhagavad Gita in the purport is saying, why are we worshipping the deity? Prabhupada také v jednom významu 18. kapitoly Bhagavad Gita říká, proč uctíváme božstva. Because life after life we have become contaminated with impersonal philosophy. Život za životem jsme byli znečišťováni impersonální filozofií. And we're worshipping the deity so that we gradually can again develop the mood of personalism. Tak uctíváme božstva, abychom zase postupně rozvinuli smysl pro personalismus. And learn how to be a servant. Naučili se být služebníky. And provide for the personal needs of the Lord. Zaopatřovat osobní potřeby Pána. He must be woken up in the morning. Potřeba ho ráno probudit properly, správným způsobem. Befitting the way that the Lord is to be woken up. Jak se hodí na to budit Pána. With mantras of glorification. Pomocí manter, které ho opěvují. He is being offered various offerings of foodstuffs. Potom se mu předkládají různá jídla. He's being offered dress. Dává se mu oděv. And like that, all the personal needs. Tak se plní všechny osobní potřeby. We see in Vrindavan that in the winter all the deities are wearing warm clothes. V Vrindavanu můžeme vidět, jak v zimě všechna božstva nosí vlněné oděvy. Even the pictures have like a little woolen cover. Half of the picture is covered in a little wooden sleeping bag, or a woolen sleeping bag for the picture.
Dokonce i obrázky jsou do půlí navlečené do takových vlněných spacáků. Everything personal. Všechno je osobní. It's cold, oh, we must take care. Je zima, no, tak to se o to musíme postarat. We must also make arrangements for the Lord to keep him warm. To musíme taky zařídit, aby Pánu bylo teplo. And in the Radharaman temple, they cook khichdi for the Lord in the winter. V chrámu Radharamana vaří pro Pána khichdi v zimě. For breakfast. Snídaní. Nice hot khichdi with some ghee on top. Dobré horké khichdi, trochu polité s ghee. Like this, they treat the Lord very personal. Takže se takhle chovají k Pánu velice osobně. In the summer when it's very hot, cooling sandalwood paste with camphor. Když je v létě horko, tak se pokrývá chladící sandálovou pastou s kafrem. The worship of the deity is very personal like that. Takže takhle uctívání božstva je velice osobní. Not ritualistic. Je rituální. Just like we offer the peacock fan in the arti, but only when it's warm. Jako při arati také obětujeme vějíř z pavých per, ale jenom když je teplo. It would be impersonalism to fan the Lord in the winter. Impersonalismus ohývat takhle Pána v zimě. He'll be freezing. To mrzne. So like that, deity worship is specifically introduced, Srila Prabhupada explained, to overcome our impersonalist tendency. Prabhupada vysvětlil, uctívání božstev je zavedené, abychom překonali svoje tendence k impersonalismu. Which we have cultivated for many lifetimes. Které kultivujeme už mnoho životů. Therefore we must understand so many arguments against this impersonalism. Takže musíme chápat různé argumenty proti impersonalismu. Just like we see that Sri Chaitanya Mahaprabhu as a child ate the clay instead of the sweets. Jako Chaitanya Mahaprabhu jako dítě jedl hlínu místo sladkostí. And when his mother chastised him, he said, well, what's the problem? It's all dirt. The sweet is also transformation of dirt. It's all the same dirt. Matka mu za to vynadala, on říkal, co je za problém, sladkosti jsou taky jenom přeměněná hlína, tohle je hlína, tak jaký rozdíl. And his mother defeated that logic. Ale matka tu logiku porazila. And she said, no, if you take dirt in the form of a pot, of a clay pot, then you can keep water in it. Říkala, no, když vezmeš hlínu v podobě nádoby, tak v tom můžeš mít vodu. And if you just throw the water on the dirt, it's useless. Když vodu jenom naleješ na hlínu, tak to nebude na nic. So, in this way, it's not all the same. Takže není všechno stejné. So, in this way, she defeated Mayavad philosophy. Takhle ona porazila majovátskou filozofii. As being impractical. Že je nepraktická. It's a fact, it's very impractical. To je fakt, je velice nepraktická. It's all one, it's all one. Všechno je jedno, všechno je jedno. Yeah, it's all one, but there's a wall. Všechno je jedno, ale je tady zeď. It's all one, it's all one. Yes, but we don't walk through the wall, we walk through the door. Všechno je jedno, no, ale nechodíme skrze zeď, ale skrze dveře. It's all one, and the car comes down the street and we wait. It's all one, it's all one. Všechno jedno, ale když jede auto po ulici, tak se zastavíme a čekáme. This car is just an illusion, it's Maya. Všechno jedno, auto je jenom iluze Maya. But the Mayavadi, he also waits till the car has passed. Mayavadi taky počká, až to auto přejede. So his behavior is contradictory to his philosophy. Takže on se chová v rozporu se své filozofii. So there are many arguments that we find against this impersonalism. Takže mnoho argumentů proti tomuto impersonalismu. And we have to thoroughly study these arguments. Musíme ty argumenty důkladně studovat. So that we are very, very convinced this is rubbish. Abychom byli úplně přesvědčení, že to jsou odpadky. So we see that our acharyas, whenever there's an opportunity, in some explanation of a verse, to point out, whenever they find an argument that defeats impersonalism, they're always ready to stress it. Vidíme, naši acharyové, kdykoliv v nějakém verši vidí argument proti impersonalismu, tak okamžitě ho zdůrazňují. And Srimad-bhagavatam has in the first canto given an introduction of the entire philosophy of Krishna consciousness.
prvním zpěvu dal Srimad-bhagavatam úvod k celé filozofii vědomí Krishny. The sages of Naimisaranya have asked 6 questions. Mudrci v Naimisarani položili 6 otázek. They've asked the question, what is the ultimate good for all people of the world? Otázka byla, co je konečné dobro pro všechny lidi celého světa. And they've asked questions like, what is the essence of all scripture? Se ptali, co je podstatou všech písem. And they've asked about the incarnations of the Lord. Ptali se na inkarnace Pána. So all these questions have also been answered. A všechny tyto otázky jsou taky zodpovězené. Different verses have been identified as answers to the 6 questions. No, rozebráno, které verše odpovídají na které z těchto otázek. Like, what is the ultimate good for all the people of the world? Savaya pumso parodalo yato bhaktira dokshade ahaitikya patiyata yatna supasirati. The ultimate good is pure devotional service, which is unmotivated, uninterrupted to the Supreme Lord. That kind of devotional service can completely satisfy the self. Co je konečné dobro pro celé lidstvo, tak je to oddaná služba, která je nemotivovaná a nepřerušovaná a tam může uspokojit vlastní já. That's nice. So in that way the question has been answered. Takže tímhle způsobem byla otázka zodpovězena. But in another sense, the entire Srimad-Bhagavatam is an answer to the 6 questions. V jiném smyslu celý Srimad-bhagavatam je odpovědí na těch 6 otázek. And the first canto gives it all in the form of, in a condensed form. První zpěv to uvádí v takové kondenzované podobě. But in the following cantos we get it in a very elaborate way. V následujících zpěvech to dostáváme velice důkladně rozebrané. So all the following cantos are basically answering the 6 questions. Všechny následující zpěvy v podstatě odpovídají na těch 6 otázek. And so once the introduction is over, the first thing to do is to just get rid of impersonalism. Jakmile je skončen úvod, tak první věc je zbavit se impersonalismu. Before Bhagavatam goes through the descriptions of the Supreme Personality of Godhead in its different incarnations. Dřív než Bhagavatam přistupuje k popisu nejvyšší osobnosti božství v různých inkarnacích. First it deals with the impersonalist. Tak nejdřív se zabývá impersonalistem. And begins to describe the universal form. Začíná popisovat vesmírnou podobu. And it goes into great detail that the clouds are the hair and so many the days and nights the dress and so many things like that. Uvádí tyhle detaily, že mraky jsou vlasy a konce dnů a nocí jsou šaty a tak dále. And it takes all kinds of elements that exist within the universe and puts them all on the body of the universal form. Takže bere všechny různé prvky, které ve vesmíru existují a umísťuje je na tělo nejvyššího Pána. So while reading this chapter we can meditate and see this huge universal form. Při čtení této kapitoly můžeme meditovat, vidět tu obrovskou vesmírnou podobu Pána. And we sort of try to imagine the sun and the moon for his eyes, the clouds for his hair, the mountains as the bones in his spine. Můžeme si představovat, jak slunce měsíc jsou jeho oči a vlasy jsou mraky a různé kopce jsou kosti a jeho páteř. And you can almost see the universal form if you meditate like that. Když takhle budete meditovat, tak skoro můžete vidět vesmírnou podobu. And then you go through the whole chapter and you read about the universal form. Takže projdete takhle celou kapitolu, kde čtete o vesmírné podobě. And then at the end of the chapter you read that actually the universal form is imaginary. A na konci kapitoly se dočtete, vlastně celá vesmírná podoba je imaginární. All that, and then all that meditation on the universal form, and then they say it doesn't exist. There is no such thing as a universal form. It's just imaginary. Takže takhle meditujeme o vesmírné podobě a nakonec je řečeno, že nic takového vlastně neexistuje a je to imaginární. Looks almost the same as the Bible. To skoro vypadá jako Bible. Where God, the personal God is also considered imaginary. Kde se osobní Bůh také považuje za imaginárního. Here also they say, you imagine this personal form, and then they say that personal form is imaginary. Tak tady taky popisuje, takhle si představíte
vesmírnou podobu, ale on je vlastně imaginární. Yes, the universal form may be imaginary. Ano, vesmírná podoba možná je imaginární. But the Lord does has a personal form. Ale Pán ve skutečnosti má osobní podobu. In his personal form, he enters into the heart of every living being. Ve své osobní podobě vstupuje do srdce každé živé bytosti. In his personal form, he has entered into every atom. Ve své osobní podobě vstoupil do každého atomu. In his personal form, he exists in the Vaikuntha lokas. Ve své osobní podobě existuje na Vaikuntha loka. So, although the universal form may be imaginary, Takže sice vesmírná podoba může být imaginární. Behind everything, within everything, is the Supreme Personality of God. Ale za vším a ve všem je nejvyšší osobnost božství. And everything comes forth out of him. A všechno vychází z něj. So in this way, we can see everything in this world connected with the Supreme Lord. Takže můžeme takhle vidět všechno na tomhle světě spojené s nejvyšším Pánem. And to meditate on that connection, that is the first step in God realization. A meditovat o tomto spojení je první krok v realizaci Boha. There's one final point in the purport. Ve významu jeden závěrečný komentář. And that is that when Sri Chaitanya Mahaprabhu went through the jungle of Madhya Pradesh, Když Sri Chaitanya Mahaprabhu procházel džunglí v Madhya Pradeshi, that even the tigers, elephants, and many other ferocious animals perfectly cooperated in glorifying the Supreme Lord. tak se i tygři, sloni a mnoho jiné dravé zvěře přidalo k oslavování nejvyššího Pána. So it's interesting, this little sentence, cooperated in glorifying the Supreme Lord. To je zajímavé, jak je řečeno, že spolupracovali na oslavování nejvyššího Pána. So somehow or other, that is our mission, to get the people to cooperate A to je naše mise, dovést lidi ke spolupráci in glorifying the Supreme Lord. na oslavování nejvyššího Pána. This is something we can apply this idea to our preaching to the people outside. Takže tuhle myšlenku to můžeme vztáhnout na naše kázání lidem venku. And we can also apply this idea to ourselves. Tak to můžeme vztáhnout sami na sebe. Cooperate in glorifying the Supreme Lord. Spolupracovat na oslavování nejvyššího Pána. It's a key phrase. To je klíčová fráze. You can sort of cut it out, paste it on the wall. Cooperate in glorifying the Supreme Lord. To si můžete vystřihnout a přilepit na zeď. Spolupracovat na oslavování nejvyššího Pána. Because that is the goal of the Sankirtan movement. To je cíl Sankirtanového hnutí. That everyone in the whole world will cooperate to glorify the Supreme Lord. Aby každý na světě spolupracoval na oslavování nejvyššího Pána. That is Sankirtan. To je Sankirtan. So that's another important point of meditation. To je zase další důležitý bod pro meditaci. I'll leave it at that. Takže u toho skončím. For all of us to meditate. Abychom všichni na to mohli meditovat. But that's what we are taking from these descriptions. Takže to je, co si bereme z těchto popisů. If all these individual opulences of the Lord exist in the universe, how can he be a person? Když všechna ta individuální bohatství Pána existují v tomto vesmíru, jak může být neosobní. And let us, once we've understood this point, that the Lord is a person, begin to glorify the Lord. Jakmile pochopíme tenhle bod, že Pán je osoba, tak začneme ho oslavovat. And then let us somehow or other come to the point of perfectly cooperating in glorifying the Supreme Lord. Potom nějak dojdeme k tomu, abychom dokonale spolupracovali na oslavování nejvyššího Pána. And convince more and more people to cooperate. Přesvědčovali víc a víc lidí o tom, aby spolupracovali. And that's what Prabhupada was doing. He simply asked people, cooperate. On to přesně dělal Srila Prabhupada, že jenom žádal lidi, spolupracujte. Cooperate. Proč s takými nespolupracujete? It will be very nice if you can cooperate. To bylo velice pěkné, kdybyste mohli spolupracovat. So this whole concept of cooperation is like
the essence of Lord Chaitanya Sankirtan. Ten koncept spolupráce je podstatou Sankirtana na hnutí Pána Chaitanya. Sankirtan means literally, if you translate the word Sankirtan, Sankirtan v doslovném překladu znamená, then you can say Sankirtan means cooperation in glorifying the Supreme Lord. To znamená, se dá říct, spolupráce na oslavování nejvyššího Pána. Sangha meaning cooperation. Sangha znamená spolupráce. And kirtan meaning glorifying the Supreme Lord. Kirtan znamená oslavování nejvyššího Pána. So that's a very interesting sentence. Takže to je velice zajímavá věta. Any questions? Any comments? Otázky, komentáře? Jaký je rozdíl mezi impersonalismem a Mayavadi? Jaký je podstatný rozdíl mezi impersonalismem a Mayavadi? What's the essential difference between impersonalism and Mayavadi? Impersonalism is a term that includes all varieties of philosophy that don't acknowledge the personal existence of the Supreme Lord. Impersonalismus je souhrnný pojem pro označení veškerých filozofií, které neuznávají osobní existenci nejvyššího Pána. So impersonalism includes Buddhism, it includes Mayavad, To zahrnuje buddhismus, Mayavad, even Brahmavad. Brahmavad taky. So there are different types of impersonalism. Jsou různé druhy impersonalismu. The Buddhists, they say there is no Supreme Lord, Buddhisti říkají, že žádný nejvyšší Pán neexistuje. and there is basically they say everything is zero. V podstatě říkají, všechno je nula. The Mayavadis, they say everything is one. Mayavadi říkají, všechno je jedno. They say there's no material energy, but there is spiritual energy, Neexistuje žádná hmotná energie, jenom duchovní energie. but no spiritual form. Žádné duchovní podoby. Therefore, the Mayavadis say everything is one. Mayavadi říkají, všechno je jedno. So Buddhists say there's no material energy and there is no spiritual energy. It's all zero. Buddhisti říkají, není ani hmotná energie, ani duchovní energie, všechno je nula. And the Mayavadis say no material energy and yes, spiritual energy, but no spiritual form. Mayavadi říkají, žádná hmotná energie, ale duchovní energie ano, ale žádná duchovní podoba. So they're all impersonalists. Takže to všechno jsou impersonalisty. There is spiritual form, Protože existuje duchovní podoba. and that spiritual form is most wonderful. Ta duchovní podoba je velice úžasná. Then we must serve, Proto musíme sloužit. because we are dependent upon that Supreme Lord. Protože závisíme na tomto nejvyšším Pánu. Therefore, as soon as we accept the personality of Godhead, then we become servant. Jakmile uznáme osobnost božství, tak se stáváme služebníky. And this we have to practice to become servant. To musíme praktikovat, jak se stát služebníky. Servant has to be very sensitive. Služebník musí být velice citlivý. Because you can say, you serve somebody and you can say this person likes tea. Takže někomu sloužíte a ta osoba má ráda čaj. Yeah, he likes tea in the winter. Má ráda čaj v zimě. But in India, when it's 45 degrees, he likes cold lassi. Když je v Indii 45 stupňů, tak má ráda studené lasy. So you have to be, so servant means one has to be awake. Služebník znamená, že musí být dělý. One has to be very sensitive. Citlivý. Because the need of the master, the one who is being served, is different according to time, place and circumstance. Potřeby Pána, kterému slouží, se liší podle času, místa, okolností. But impersonalist means everything on automatic pilot. Impersonalista znamená všechno automatické. Pilot, automatický pilot. Any other question? Ještě otázka? Chci zeptat, když
potkal nějakou osobu, která třeba bude jako nějak málovácky založená, tak je se lepší radši užívat se nebo podobnit jako použít třeba jako kázání trošku vykázat to na to slovo, jakože filozofie je špatná, tak se spíš je to lepší. Když potkáme majovácky založenou osobu, lepší kázat nebo radši odejít co nejrychleji. If I meet a person who has some tendencies to Mayavad, should I preach to him or better run away? No, we should not immediately run away from people who have tendencies towards Mayavad. Bychom okamžitě utíkat od lidí, které mají tendenci k Mayavádě. Because then in the morning when you brush your teeth, you have to run away. Jinak ráno, když si čistíš zuby, tak bys musel utéct. So that would be a problem. To byl problém. But no, if we find some tendencies of Mayavad in people, that's to be expected. Když najdeme v lidech tendence k Mayavádě, to se dá čekat. We can preach to them. Jim můžeme kázat. But if we find hardcore Mayavadi, když najdeme hardcore Mayavadiho, all those attributes that they have, všechny se všemi těmi příznaky, které mají, and they cannot listen, kteří nejsou schopni poslouchat, and they sound like a broken CD that keeps on repeating itself. Zní jako poškrábané CDčko, které pořád se hraje dokola. Then it's better to walk away. Potom je lepší pryč. Like that. So we have to use our intelligence when we deal with such Mayavad. Musíme používat inteligenci, když jednáme s takovým Mayavádím. But we must be careful about associating with Mayavadis. Musíme si dávat pozor na styky s Mayavádím. Lord Chaitanya said he would rather enter into a cage with fire inside than go into the association of Mayavadis. Kadamba Prabhu říkal, že by radši byl v kleci, kde hoří oheň, než ve společnosti Mayavádů. So if Swami Mayavatananda is coming to town, then Hare Krishnas are not going to the program. Když do města přijede Swami Mayavatananda, tak Krishnovi oddaní tam na jeho program nepůjdou. Also not out of curiosity. Ani ze zvědavosti. Also not to preach. Ani mu kázat. One devotee was decided to study the Sariraka Bhasya, the commentary of Sankaracharya on the Vedanta Sutra. Jeden oddaný byl odhodlaný studovat Shankaracharya v komentář k Vedanta Sutře, Sariraka Bhasya. So that he could collect arguments against Mayavad. Aby tam mohl nazbírat argumenty proti Mayavádě. And the result? Jaký byl výsledek? What do you think? Co myslíš? He became a Mayavad. Sám se stal Mayavádem. Yes. But we see that the Acharyas did it. Vidíme, že Acharyové to dělali. Yes, but they were liberated souls. A to byly osvobozené duše. So the liberated souls, the Acharyas, they could do that. Že osvobozené duše Acharyové to můžou dělat. But when you're not like a liberated devotee of Krishna, don't read this Mayavad commentary, even to collect arguments to defeat it. Pokud nejsi osvobozený oddaný Krishně, tak nečti Mayavádské komentáře ani, abys tam našel argumenty na jejich porážku. Because in the process we may well catch the disease. Při tom procesu se můžeme docela dobře nakazit. Very contagious. To je velice nakažlivé. Any other Mayavad? Ještě nějaká Majaváda? Mluvili jsme o tom tím hlubším impersonalismu, ale jak se například projevuje jemně impersonalismus v nás. Jak se u nás projevuje impersonalismus jemně? Že jsme mluvili o tom hlubším takovým projevu. Jsme mluvili o hlubějších projevech. The talk was about the more gross manifestations of impersonalism, but what are the more subtle manifestations of impersonalism in us? Well, I don't know if the talk was so gross, but Myslím, že se mluvilo až tak hrubě.
the tendency of seeing ourselves as the Lord and Master. Ta tendence, že sebe samotné vidíme jako pány a vládce. Ultimately, it is said that the Mayavadi, right, is preaching a philosophy that one should give up the ego. Řečeno, že Mayavadi v konečném smyslu ukáže filozofii, že člověk se má zbavit ega. But the Mayavadi has the biggest ego. Mayavadi má to největší ego. Because he's thinking he's everything. Protože si myslí, že on je všechno. That's pretty big. Tak to je docela velké. And you see them, you know, like you go to Kumbh Mela and you see the Mayavadi gurus and sitting on their elephant. Pojedete na Kumbh Melu a můžete vidět majavádské guru, jak sedí na slovu. And they look at you. Tense. Pak se na vás podívají a úplně vás se žehnou. Very big ego. Velice velké ego. So the most subtle manifestation of Mayavad is increased false ego. Že tím subtilním projevem Majavády je zvětšující se falešné ego. It's getting bigger and bigger all the time. Se pořád víc a víc zvětšuje. That is really the most subtle contamination. False ego. To je to nejsubtilnější znečištění, falešné ego. False identification. Falešné pojetí své totožnosti. Tattvam asi. I am that too. Tattvam asi, já jsem taky to. And then you start thinking, yes, I can control the clouds in the sky. Tak se začnete myslet, no, já můžu ovládat mraky na nebi. I can make the sun shine according to my will. Well, will you please make it nice weather then? Já můžu způsobit, aby slunce svítilo podle toho, jak já budu chtít. No tak udělejte teda pěkné počasí. I know so many people. I've met so many people over the years with that kind of philosophy that they can control the clouds and things like that. Já jsem se v průběhu let setkal s mnoha takovými lidmi, kteří si myslí, že můžou ovládat mraky a podobně. Yeah. So it's false ego. Tak to je falešné ego. If you want to go really subtle. Chceš být skutečně subtilní. In the name of giving up their ego, they have the biggest ego. Ve jménu vzdávání se ega mají to největší ego. Anybody else? Někdo další? Jsem se chtěla zeptat, že někdy je ve společnosti oddaných se neosobní vztahy, tak jak můžeme tomu zabránit, aby jsme měli jako osobní a měli navzájem jako k sobě blíž. Někdy jsou neosobní vztahy mezi oddanými, tak jak tomu zabránit, abychom k sobě měli blíž. Sometimes there are impersonal relationships between devotees, so how to prevent that. So all the time. Pořád jsou takové vztahy. Because that has to change by becoming servant. To se musí změnit tím, že se staneme služebníky. We can overcome that by becoming the servant of the Vaishnavas. Můžeme překonat tím, že se staneme služebníky Vaishnavů. And different ways to serve the Vaishnavas. Jsou různé způsoby, jak sloužit Vaishnavům. That's according to the position that has been given to us by the Vaishnavas. To je podle postavení, které jsme od Vaishnavů dostali. Someone is serving as in the most humble service. Někdo slouží tím, že dělá tu nejpokornější službu. And someone else is serving as the head pujari. Někdo slouží jako hlavní pujári. Because that service was given. Ta služba mu byla dána. But the head pujari, well, has to work hard. Ale ten hlavní pujári musí těžce pracovat. Because if all the pujaris get sick, then the head pujari has to do all the service. Když všichni pujári onemocní, tak hlavní pujári musí dělat veškerou službu. I mean, ultimately, if everybody fails, the head pujari has to do it. Všichni selžou, tak to musí udělat hlavní pujári. So it's like he's the servant of everyone else. Takže on je služebník všech ostatních.
not that I am the head pujari here. Že no, já jsem tady ten hlavní pujář. So, and just, where's my maha plate? Ten tady smaha. Not. Now I have a position. Mám postavení. So I don't have to do any service anymore. Sám už nemusím dělat žádnou službu. No, everyone is the servant of the Vaishnavas. Každý je služebník Vaishnava. Then the relationships will get more and more personal. A potom vztahy můžou být více a více osobní. And it must begin with ourselves. Musíme začít sami u sebe. We must become the servant of all the Vaishnavas. My se musíme stát služebníky všech Vaishnavů. Yeah, so it's like it's for you and for me to think about how can we become the servant of the Vaishnavas. Takže to je na tobě a na mě, abychom přemýšleli, jak se stát služebníky všech Vaishnavů. I'm trying. Já se o to snažím. Sometimes I find it tough. Někdy to shledávám těžkým. But I'm trying. Ale pokouším se o to. Finish. Thank you very much, Srila Prabhupada. Kadamba Kanana Swami.